Policie? Dobrý den, volám z omluvy. Mě vypadl pán Zmdožek. Jak vypadal? Měl ze zavěsnosti bundu dínovou, červenou kapuci. Na hlavě měl křipku. Vidíš, já to předám Vítkem. A to z tisíc, a to z tisíc, a to 158. Ve večerce v rutině došlo k loupežnému přepadení. Hrozil nožem prodavačce a chtěl peníze. Kara 400, rozumí, Kara 400, jde na místo.